Někdo uvidí akorát to hvězdný plask. Smrdí to 220 uchu. První snědku. Nebo kolíček. Přece jenom, kdyby to nevyšlo, to má. Ten zvuk, kamaráde. Nezrodíš nějaký jističe, jo? No, voda už to vaří. Voda to vaří, jo? Nemožný. No, dobrý. Perfekt. A takhle se vaří voda, když nemá člověk elektriku. Tak koukej za chvíli, ale začne bubat. Ty král. Jako v kriminále. Se tu tam ještě nebyl, ale... Ale tak jednou čeká. Škola dobrá. Píčo. Ne, slabá baterka. Kundo. No, a takhle se vaří voda. Máš tady otevřený stíhačů, ale dostanu pěknou. Kamaráde, tyhle. Pojď se podívat na tu vodu, tak mi začíná. Kavně nemluv, ale... To má nějakou pojistku, nebo si to má? Kámo, to je hotový megajor. Sousedí za dveřma si říkají, co asi dělají lidi na druhé straně. Kdyby sousedi věděli, co se děje za dveřma. Co jsme lidi z druhé strany, pokud si tady vaří vodu na sbírači. Ty píčo. Jo, mý sousedi jsou mý soupeři. Mají elektriku, jdou k zemi. Sousedí jsou mý soupeři, mají elektriku, no tak jdou k zemi. Ještě ale potřebuji elektriku domů. Ty vesně, kdy bude válka, my dva nechcípneme. No, nepotřebuji vařit vodu. Teď mám tady dneska tu pusty. A z toho mi se postavili Chuck Norris, vole. Chuck Norris by utrkl, že to nemá. Co? Kamaráde, dneska už si nerozsvítí celý panelák. No, tak vodu jsme sice neuvařili, ale aspoň trochu ohřáli. A jde se na pojistky.